sezóně mohli slyšet u přenosu, tak jsou ty, že by Panteři museli zvítězit jak dnes, tak v tom dalším zápase, který si nejsem jistý, kdy se přesně hraje. Ale Ronald Gašparík po zápasu 1-0. A jak už jsme zmiňovali, tak asi po zásluze, protože doteď byli Panteři lepším týmem. Teď však v šanci Black Angels je vyrovnáno na 1-1. Zrovna, jestli se nepletu, na pozici obránce, ale teď zřejmě prožil opačný... Chtěl jsem říct, že... Vykopal, přišel o balonek. Tady je příliš prostoru pro bočka. O čem se teď bavíme, mi připomnělo statistiku úspěšnosti střelby, protože tam letos Black Angels nebyli vůbec zlí a teď to zrovna potvrzují, protože... Tam byl, nevím, jestli faul na golmana, ale to by se asi nevhazovalo. V každém případě Black Angels rychle získávají a úplně sám boček. Opravdu nevím, co by se ještě muselo stát, aby tento zápas dopadl vítězstvím Otrokovických. Navíc teď navíc velice snadno Jakub Boček soupeřem. Tady Hrabal nepřesně nahrával, ale Black Angels jsou momentálně trochu stažení, takže... Teď Samuel Kelemen. Tomáš Sověk, časy.